Ahoj, jistě všichni znáte lepenici. Já jsem si ji malinko vylepšila. Tady mám vařené brambory a přihodila jsem si na kostičky nakrájený zdravý špekáček. Tak, teď na to vyklopím zelíčko. Tak. A pěkně to spolu všechno promíchám. A to je jídlo, které miluju. Pro někoho blaf, pro mě pochoutka. Na Moravě říkají brambory a zelé, živobytí celé. Tak. A je to. Už jenom si dát na talíř. Tak prosím. Lepenice. Brambory se zelím a vylepšenou špekáčkem. Dobrou chuť!